Ano, ano, já už to mám projít celý, jsme to tady smělou náležitě proskoumali. Potom zábradlí, skočit beamem exkem a sjet to takhle. Nebudete. Ne, to OK, tak začneme pokojem, co je v přízemí. Pojďte za mnou. To vyřešíme později zbraní. Jo. Tady je vstup do knihovny. Jo. Všechny možné výtisky, Kama Sutry. To se bude hodit. Veškerá historie všech impérií. Já bych teď potřeboval spíš možná tu knížku Čar a kouzlo, protože vy jste mi někam zmiz. Já tak to tam taky bude, bez tak. Výhoda toho pokoje přízemí je ta, že tady je vlastní koupelna. Akorát teda není tady vana, je tady pouze pračka a no vlastně to je asi ono, no jako tady by měl... no tak to je normálně asi na utření, ne? Tak nevím. Tak když se žena líčí, nebo jako vzhledem k tomu, že tady jsou kapesníčky, záchod a pračka, tak je to asi taková jako masturbační místnost, no. Jo, první to máte pravdu. Vyvalý, pane, dobrý, jsem spokojený. Ale no tak pane zbosy ven, tak zase to trošku normálně přece ne. Tak pračka dáte rychlost 16, a jede to. Tak tohle je teda pokoj číslo 1. Je to v přízemí. Tak to pojďme číslovat, takže tohle je číslo jednička, jo? Tak to když tak si pamatujte. Jo, tohle je jednička, ale hlavně tady to je strašně velký, postýlka je malá, jsou tady tři gauče. Malá? Ty to je manželská postel. Jsem vidět hned jako z okna, to teda... Tak to, někdo to chce třeba z okna, že jo? Tady bych ubytoval uklízečku od Weaselu. Jde z okna. By rovnou uklízal tady pralaby a tak. Výhoda teda ještě to je, že tady je přímo... Aha, není. Kumbál. Ne, to není. Aha. Už to přemístili, tu šatnu, dobrý. Co děláte? Na pontem haters! Tady jsou knížky, co tam asi je? Pan Megdeř říkal Kama Sutra. Jo, nějaká karma. Ale to říkal on, já to jenom opakuju. Já vím. Karma šutrová nějaká. Tak, jinak další pokoje, tam naproti je teda koupelna, ta koupelna, hovno. Není karma taková ta krabička, co ti ohřívá vodu? Je tam... tamhle je koupelna a vedle je kuchyň s obývákem, žádné další pokoje, tady... Tohle se máme výjmeme 100%. Tady jdeme do dvojky, to je taky velice dobrý pokoj, ten bych si bral já, kdyby nikdo neměl zájem. Zde máte trezor, tady je mu kancelář. Haha, posouvací chydla, vezte mě, ta je dobrá. Pane Levy, vezte mě. Jste... No tak... S váma to nejde nějak úplně. Jobí! Hele! S váma to jede. To je nějaká těžká židla. No, tak já bych. Ty vole, vyplouváme! Zhůru přes velkou louži, pojďme. Zaberte, pádlujte. Pane, počkejte, balí ale sestru, pane, ty vole. Pane Zbacivane, jestli to je váš pokoj, tak vy máte hodně velkou límu. Cože? To je plno kapesníčku v tom. Jo takhle, ne to není můj pokoj, to je pracovna. Pojďme dál. Vy máte rýmu nějakou velkou. Tak, tady je společenská je místnost. Mhm. Mhm, asi, a ta je napojená na pokoj číslo 2. Tenhle bych teda bral já s prioritou, no. Mhm. S Mijou. Co? Mija je priorita? Ne, jakože bych prioritně asi nejvíc ocenil tenhle ten pokoj. Pojďme to projít všechno. Vzhledem k tomu, že jich je 6, tak bude muset být na pokoji po dvou, jo? Podobně, to zapište, ne? Zapište to, tohle bude teda... nevím, dvojka třeba. Jak to mám zapsat? No tak pokoj číslo 2. No, tak já ho vyfotím. Víte s ním, nebo... Jo, vyfotil jsem to. Mm-hmm. Opat XDDD a dost, ty vole, a dost. Ti opat normální, ty vole, zajíp... Oh. Neumí se chovat. Ty velký dveře. No, jaký velký dveře? No to jsou druhý vchodový dveře, to je přímo do společenské místnosti. Prvního patra, teda z druhého. První nadzemní.
Tady jdeme sem. Jo, vidím. Co to je za obrazy? Nevím, nevím, předchozí nájemníci asi. Tak. Tenhle pokoj tady bych asi, to bych dal panu Vokisovi. Tohle je trojka. Mně se taky líbí. Ale ještě počkám na ostatní. Projdeme to, no. Projdeme, pak si sedneme a řekneme si přesně. Tady bych taky ubytoval dva lidi. Nějaký, co jsou ochotní sdílet tu jednu postel. Já? Cože? Ne, tak co kdybych jako to měl pan návštěvu Basivan, nebo něco? Pan Basivan, ne? Tam bude s panem Vokisem, či? Cože? Ne, ten už je s prioritou někde. Ježíši Kriste. Pane Bože. Já se lek. Ty vole. Podívejte, tady je van jako homoští. No už to zkouší, no. Ne, já mám trnky, já jsem si tady chtěl sednout. Ono to je jak homoždíš. A proč máte... Homoždíš. Vy si barvíte jich chlupy na to. No. A vem, že to teď outfitu, že jo? Akorát to není vidět jenom v tom, že jo? V tom jednom outfitu, to je pro ten jeden outfit. V tom to moc vidět není. Tak tady máš. Fuj, ten napi mi dáváte, pane Henky, zabrat, jako to je extra. Ale spíš mi řekněte, proč si máme vanu místo vany hmoždíš? To je luxusní vana, no. Jo, to je něco jako z toho YouTube, no. Tam se teda koupit menší velikosti. Tak pojďme dál. Vejdu se sem až tři lidé, se můžou koupat tak. Zároveň. Ukaž se. Yeah. Jo, pohodlný to je docela. Jo, skvělý. Ty vole. To je hrozný. Taky 4 se a je to výřivá vana dokonce. A jak jste to poznal? Že vás něco hřálo. Ježišmarja, je divný tohle. Ještě to zařešení. Proč novináři bydlí ve vile, to protože Henky! Na to máj... Čau Henky! Ježišmarja, proč? My to měli prej dřív, no. No, tohle je... tohle je šestka. Tohle je šestka. Proč šestka? A proč šestka? No, protože je prostě nejhorší. Žádnej výhled, malej, skromnej. To je pěkně depresivní tady to. Ten nechci. Jdeme dál. Tak ten můžete to... To bych dal člověku, který bude chtít být sám na pokoji. No, jistě. Jo, přesně ne. Tohle je pětka. Jo, ta je pěkná, disponuje i tímhle yoga míčem. Tak bydlím já. Jo? Tak když tak, tam Henky, jo, tady na to klidně. Okej. Okay. Takže pětku si bere Henky. Tady ještě. To samý, ne? Já jsem to nevyfotil. Jo, to je stejný jak ta pětka, akorát na druhou stranu. Budeš tady jako kastaně smrti. Na druhou stranu. Já nevím. To se mi líbí docela. Jo, vzal. Tady je to Vokisovo pyžamo, tohle by bylo taky pro dva, má to pěkný výhled. Prostorný to je, tohle bude čtyřka. Dobře. Takže pan a teďka na trojku, jo, jo. Poslední pokoj. A jak je to s návštěvama tady? No, to nikomu nebudu bránit v tom klasice. To se líbí taky mně. To je hodně pěkný pokojík, asi s nejlepším výhledem. S teleskopem. Tak já si vezmu toho kanclu, když to bude hnedka u toho kanclu, tak se mi tata naklidně. Počkej, prosím, pane Kravčenko. Co? Že si berete vy ten u toho kanclu? No, ano. No tak jo, tak ten výhled je lepší. Tak no a to beru, já to beru. Tak jsem automaticky akceptoval teda to, že si vezmu tam ten, teda abych se přizpůsobil vám, takže vy chcete tenhle, tak jo, jasně, určitě, dobře, pane Kravčenko, jste milosrdný, děkuji. To jsem čekal na vás, jak se rozhodnete. Aha. Tady náhodou 7 těch pokojů, ne. Kde je ten poslední? Tak, a čekaj, co jsme vynechali? Ještě koupelna tu je, myslím. Tady jsme jedna... Tady, ne? Jo, tady naproti nějaká... je koupelna. Ne, není. Počkej. Tady je koupelna, tady jsou... tamhle. Jo, tady jsou 4 pokoje. Tak jich je 7 nakonec.
No tak počkejte, tak jeden, dva, tři, čtyři, tohle je trojka, pět, dvojka, šest, jednička dole. Tohle je čtyřka. Tohle je pětka. Tohle je šestka a teda ten, ten bokem bude sedmička. Tady ten? Tam ten vzadu? Jo, ten vzadu. Dobře. Dvojka je vlastně u kancu. A pak je ještě dole. A dole jsme vynechali něco krom obýváku a... Jste nám ukázal spodek ještě. To je takový velký a nudný co? Je to takový hodně otevřený, jo? Je, je. Aspoň se tady každý může roztáhnout kam chce a nemusí se mít furt na očích. Můžeme si sem nechat přidat kulečník třeba. By nebyl špatný nápad, ale. Že jo? Už máme BMX-ko schválený, tak. To není špatný nápad, v tom jsem docela dobrý. Oni to nevidí ten míč? By vás akorát nebavilo, pane Zbasiven, to by vás nebavilo, to bude se mnou hrát. Ne, bych furt vyhrával. No, furt byste prohrával. Aha. Tak to by, jako, to by mě určitě bavilo. Jo, tak dobře. Ty vado, on to úplně... Jak curling po téhle podlaze. Že jo, taky se mi to líbí. Co je tady? On nevidí ten míč, to je, to by měla být šatna. Aha. Ok, jdem se teda podívat do ty, do toho obýváku. Ano, funkční televize, piano. To jsem si taky zažádal, ať dovezou jako... Něco, co není jenom rekvizita. Aha, aha. Já moc nehrá, a tady jídelna, tyjo. Ukažte. Tady to je parádní teda, ale... Mhm. Tady někdo, kdo umí vařit, tak může vařit, vidím. Ty vole. Už zase, pane bože, už to začíná, ty vole, už začínám... litovat svýho rozhodnutí. To nejmožný, co to je. Krabičko, já nechápu. Verzi tady toho? Jo, nevím, máte co no. To je, ale zvětšujou se mu a zvětšujou boty. Cože? Že máte vlastní verzi. Ty vado. To se vám bude líbit. Interní to porady. To tady můžou být, ano? Jak jako mám vlastní... Co to? Co se děje? Co to je? A co vy? Kdo to tam způsobí tak? Řekněte mi, kdo to byl tohle? Já jsem pouze fotoaparát. Pane Zbasilem. Proč se díváte na mě, pane Kravčenko? Co to bylo? Já bych řekl, že podle toho textu, jak je tu napsaný, takovým stylem osobitým, tak to bude asi Jakub. OK. Já mu dám. Poplý zuby tedy. Ale výzlu to hraje taky už pár hodin. Má to jenom 5 hodin, takže ono to přestane pár. Ale Šonk je to dobrý. Jo, ale má to jenom hodinu, počkej to ty pohodě, má to jenom hodinu. Počkej, to tam měl 5 hodinovou verzi. Řekněte mi, že já to budete tancovat na to. Je to skvělý. Mně se líbí to úplně. To jste nikdy netancoval do zremixovaných mužských orgazmických skřeků, pane Kravčenko? Přesně. Nakonec se to chytlavíme. Dobře. Kaše skyni. No, můžeme pokračovat dál teda? Jo, můžem. Ještě ne, ještě kuličku. Jo, to no. Ty vado, pěkně, pane Kravčenko, i to rozjíždíte. Ty vole, hezky. Jim tomu dejte, pane Kravčenko! To je šéf, ty vole!
ten musí vlastnit nějakou velkou společnost a milionovou vilu. No to je ono, rozjeďte to! Ty vole! To se upalej vy. Ok, jdem se kouknout na bazén. No, tak se to nechod. No, bazén! Pan Kravčenko určitě potřebuje skladit po tomhle. Neskutečný tohle to fakt. Já potřebuji skladit po tomhle. A nemocný, to fakt, člověk se nakazí od vás ještě, ne? Bych to natočil, jo, no. Tady bude teda probíhat v sobotu ta party, si pronajmulo JFC. A doufám, že to tady jako nějaký rozmlátí ty lidi. No. To jo, no, když tak to JFC zaplatí. Prachy na to má. A co, prosím? Co? To je, jo, jste pořád, jo. Jste v pohodě? Jo, jo. Jsme jenom překročili ten tenčo. Tady někdo jechal protein. To už mají připravené tady. Co máte? Vy máte taky backwalk. Proč jich ti dostal a já nic nedostal? To jsem mu dál, myslím. Já mám Vietnam. To je na nervy. Dobře, dobře. Čekat, Naval Air Force for your safety? Co? Ty vole. No já nic. Mě to zakládá všechny různý policajty. Policajty pro lesy, policajty pro vzduch, ty vole. Jenom chybí policajti pro vodu. A i když si to... No. Vlastně... Když půjdete... Já vám... Pane... Co tam půjde těma hlava? Tady uvnitř, když půjdete, tak je tady takový zátiší. Ty vole. Ty kráso. Ty vole, jo no. Já ti žádám, ukažím ten sklep, já nevím. Já no, jestli to neměl nechat tajně. Ty vado, jaký chill. Hmm. Tady je rádio. Ach jo, neskutečně tady to fakt, to byl zase nápad, proč jste tady? I'm never gonna dance again. Už to nehraje. Hraj. Tady je to dobrý, tady se mi to líbí. Co pan pane Bosy, co stříká pane Bosy? Ty no, dobře, pane Kravčenko, jak si přijete? On je zaklel, ty vole. On ukázal prstíkem a odjebal mě z té hry. No můj bože, anebo tam bylo tolik homosexuální energie, že už to ta hra nezvládala. Normálně. Oh. Prostě podle mě tady není člověk, který by nezajímal Kravčenka reakce na ten sklep. Tenhle bazén se mi moc líbí. Kravčenkovi to ukážu. Jednoho večera se týpkovi pokazí auto u kláštera a tak zaklepe na dveře.
kterému otevře mnich. Týpek mu řekne svoji situaci a mnich mu nabídne, že ho nechá u nich přespat. Najíst a mniši mu přes noc auto opraví. Týpek se teda nají a než jde spát. Uslyší divné. Tenhle bazén se mi moc líbí. Divné zvuky. Kolik jde za mnichem, aby se ho zeptal. Co to je? Ale ten mu odvětil, že mu to nemůže říct. Protože není mnich. Ráno tedy týpek poděkoval a odjel. Po několika letech se mu zase pokazí auto u toho samého kláštěra a celá situace se opakuje znovu a zase než. Tenhle bazén se mi moc líbí. Než jde spát. Uslyší ten divný zvuk. Týpkovi to nedá a zajde za mnichem, co to je. Že to nikdy neslyšel. Mnich mu to nemůže říct, protože prý není mnich, a tak se ho týpek zeptá, jak se stane mnichem, a mnich mu povídá. Musíš procestovat celý svět. Spočítat kolik? Tenhle bazén se mi moc líbí. Kolik je stébel trávy a zrnek písku? A protože týpek chtěl vědět, co je to za divný zvuk, se rozhodl to udělat. Vole. Po mnoha a mnoha letech se vrátil do kláštera. Mnich mu otevřel a týpek. Procestoval jsem celý svět. Stébel trávy je tolik a řekne číslo. Už bude ta pointa. Tenhle bazén se mi moc líbí. Zrnek písku je tolik a řekne číslo. Mnich mu řekl, že odteď je týpek mnich a ukáže mu, co je to za divný zvuk. Předvede ho před dřevěné dveře. Dá mu klíč a za nima jsou železné dveře. Ježiši. Mnich mu dá klíč a za nima jsou zlaté dveře. Mnich mu dá klíč a za nima. Tenhle bazén se mi moc líbí. Jsou diamantové dveře. Mnich mu dá klíč a za nima jsou smaragdové dveře. Mnich mu dá klíč a víš, co to za smaragdovýma dveřma dělalo ten zvuk. To ti nemůžu říct, protože nejsi mnich. No tak to mě teda vyhul, ty... Poseru. Fakt. Teď čekám 7 donatů na pointu, 30 korun, a tak jako dostal jsem 160 korun. Živova. Kde je pan Kravčenko? Nevím, ale tady hra hodně tady najednou, musíme si tady přebrodit. Počkej, postavím moc, počkejte. Henku, ty jsi z toho udělal loď z toho lehátka. Pohodě. Však cajku. Pořád můžeš jít počítat zrnka písku. No, tak to by bylo... No. No, to by bylo všechno. Dobře. No tak se nastěhujte do svýho. Ano, pane Kravčenko? No. Ano. Nic. Můžu jenom na slovíčko, pane Kravčenko? No, pojďte. Kluci, běžte si třeba do obýváku něco, já nevím, dát v pohodě. Ano, pane. Jo, nebo běžte nakoupit jídlo, nevím, já potřebuji tady s panem Kravčenkem mluvit soukromě. My jdem vyzvednout kola. Jo. Jo, BMX! Je tady ještě jedna místnost, pane Kravčenko. A to je jako problém, nebo co? To je pro hosty, obzvlášť z Daily Globe. Pojďte za mnou. Prosím. Jo, speciální místnost pro hosty z Daily Globe. To chci říkat. Ještě jste neukázal. Prosím. No to... No říkám, že ty patří do garáže možná, tak... Nebo? No, něco takového tam je, pane Kravčenko. Ale trošičku víc speciálnější pro ně. Ježiš, co to zase bude? Já už jsem teď v nervech. Už mám takový nervy, já nevím, jak to. Že máte nervy, pane Kravčenko? Teď máte právě největší vilu v celém městě.
To je výhra teda. Děkne. Tady ubytoval. Tanečníky. A na té garáži je taky něco. No tak víte, ne? Zabradlí a něco. No, panové, my potřebujeme to soukromíčko tady. Jo, tak my se jdem projít. No už se můžu. Prolinově docela. Běžte si do těch pokojů narvat všechny věci, zabydlet se, jo, vem si oblečení, tak. Jo. Plahenky. Co děláte? Pane Basi ven? Čo? Ono chci být u toho. Pane Basi ven? Ano. Nevadí, že celá pan Henky jako snaží hrabat v kapsách? Co? Co mi tam... Ty kapsáři! Co vám se bralo? Já nevím. Já netužím. Já mám všechny své skleničky. Mám, své šampusy mám. Steak mám. Co? Kanister mám. Co? Já si mi nic nevybral. Kanister. No, můj... Kanistr. Ale doufám, jako myslíte, který kanistr... Můj kanistr na benzín. To jsi dělal kde? No, na prsí kapse. Ježiš, vy jste sami překopení, vy jste normálně jak David Copperfield. Dobrý, už jsme se jich zbavili, tak rychle. No. Se nás pověsí zase. Tady jsou teda garáže, tam to jde uložit normálně věci, auta a tak. Tak. Tady to je. Jo, chtěl jsem o to... Chtěl jsem super, o to klíče zvlášť. To se hodí. Jo. Tady můžeme dávat jakoby bordel nějaký nebo nějaký jako věci, když prostě... Chceme to na firmě, nebo tady, tak toho tady vypadá, to se hodí, to je dobrý. Tady můžeme dávat elektroodpad, cement, stavební materiál klidně, a tady můžeme dávat bioodpad. Jo, pojď, no zrovna jako je bioodpad, to nevím, jestli se hodí, no, co tady jako třeba Daily Globe a tak. A co takhle, tady? No. A co klec? To je spíš cela než klec, pane Kravčenko. Jo, to bude... To je něco jako na ty, na vína, jasně, takový sklípek, jasně. Jo, víno, no, ano, a tady to přímo fermentuje. Co to tamhle je? Můžete, ne, není to, co si myslím, že ne tamhle. Ne, to je živočišný uhlí, pane Kravčenko. Mm-hmm. To je, aby to čistilo vzduší. Jo, vysušený jak sněhulák, rozhodně. Jo, a tady máte dílnu, tady máte vlastně nářadí a tak. Kleště, šroubováky, no, krumpáč, kdybyste náhodou chtěl něco to, cirkulárka ruční tady je. To se hodí, no, to určitě použiju, zrovna já, co si myslíte, že co? Vypadá se nějaká opice, okurka? Ne, to ne, pardon, co? Samozřejmě. Jinak nevím teda, co je tohleto, to vypadá co? Jako... Co, ukažte? Kde? To na zemi? Daj to na zemi tady, to... Počkejte. No, já budu vidět, počkejte. Jestli to není... Musí být tam nějako granátomet trochu. Poslouchejte, neví, jak to vypadá. To vzadu, viděl jste ten? To je jak taky to kladivo, taky to jak... OK, Google set timer for 40 minutes. A cože? Je mu lítat, ten Herkules. Herkules? Je mu lítalo to kladivo, jak měl to jak Herkules, nebo co to bylo. To mám připadá jako Mjolnir, jo? Tak jako možná, jo? Kdybyste to vzděl na polovinu, no. No a tady,
Tady si můžete sednout, Kravčenko, a dívat se na to víno, jak fermentuje, no. Na to víno ještě nemáme ten. No, dobrý tohle. Akorát tomu chybí, no, jak si jedna noha. Z toho bychom si mohli udělat klípek, ježi, ale to by byla paráda tady. To by byla nádhera. By se někdo mohl naučit dokonce dělat it, nebo jako... víno, nebo jak se mu říká. No jasně, no, tady se dělá vlastní víno, no. Co to je? No, co to je? To je ta varna. Jaká varna? No, to palírna. Myslíte jako, že co? Že jsem jako co? Houpací koník, nebo co? Ne. No, a co je tohleto? Co? Tohle? High density... 0,270 deep penetration. Já se mluvám, pane Kravčenko, to se tady nechali, to jsou sexuální pomůcky, ten, jo, já to nechám odstranit. Jsem snad takový ta autíčku na setrvačník, jak to otočí, tam to jede, podle toho, jak chcete. Připadá vám tak snad? Ne. Co tam ty toxické barely, radioaktivní, to tam prýče, nebudu vůbec. To je propán, pane Kravčenko, to je to, do hořáku. To není z toxic... Jo, aha, vy myslíte tamhle ten radioaktivní materiál, jaký no. Jaký boban, pojďme odsud. Tamhle to je propan. Aha, propan. Šmada, pojďte odsud pryč. Co jste mi to ukázal, tohleto? Co? To okamžitě jako musíte tady vyčistit. Tady mě nějakou firma to vyčistí. No ten radioaktivní materiál není úplně jako tvoj, ideální, no. Ještě chytnu nějakou kotovinu, nebo co? Aha, kocovinu. No vám naroste třetí ruka, pane Kravčenko, aspoň budete mít víc končetin na tu práci. Tak to pokoj má jaké číslo, tady je sklep prostě. Počkejte, já mám hovor. Dobrý den, slečno Lej. Zdravíčko, já mám vás říct, že všimci jsem za to vzal, tak si budete moc, protože nevím, jak tady ještě budu. Jo, já končím s prohlídkou vily, takže hnedka budu u vás, ano? Mám zatím dojet a počkat ve výzlu? Počkejte u toho mýho kanclu, jestli víte, kde to je. Jo, snad to tam. Je to na Mission Row 7, počkejte, se kouknu. 8176. Dobře, děkuju. Měl by to mít noci důle. Jo, taky děkuju zatím. Co to je? Vízl kokain. Co je, pane Kravčenko? No dobrý průvod, až teda tam, já bych prosil na někdy časa, že to už. Klíčem. Dobře, rozumíme. Naprosto to chápu, pane Kravčenko. Já se dát, OK, tak jo. Tak já už jdu lehnout, když tak zítra. Dobře, zpěte sladce, pane Kravčenko. Hlavně taky, hlavně prostě bez kruserů. Tak jinak. Dělá zvýzlují kartel, já... Ne. Ty jedeš na patroládu, jo? No, ale se mnou. Tak mě vyhoď mě u výzlu. Vy se mnou jedete na patroládu, ale. Henky, já to... Už je moc pozdě na mě, já stejně si nejsem jistý, jestli to chci dál dělat, jo? Já nad tím musím popřemýšlet dlouze. Nejdřív si musím urovnat ty věci, co mám normálně, a pak můžu přemýšlet, jestli chci jako to tlačit u patroládu, protože mi tam furt chybí nějak 15 hodin, všechny ty tréninky, který jsem propásl. Tak to mě taky žil chybí ty hodiny. A to teprve nové se přepíšete na další termín, jo? No a ten bude kdy? Co? Ten termín. No nevím, to se dohnete, jo? Svadám Evant. No tak já nejdřív musím vyřídit sekretářku. Tý kanceláře, aby to dokázala vyřizovat za mě, ty věci. Pak musím vyřešit do výzvu další lidi, ten borec posílal reportáž, tak mě zajímá, jak to bude vypadat.
A pak možná budu mít čistý ruce dost na to, abych šel na patroládu. Měli chadel tuto zvládli u SSD jenom dva, nevím, jestli má cenu tím ztrácet čas. Tak to bude ty. To nemůže být tak těžký. No to jdu dělat dneska. Tak jo, Henku. Kdybych měl ještě čas a stíhal to, tak se ti ozvu, jo? Jo, tak jo. Jo. Tak se měj, šerife. Na skledovin. Na skledovin. Čus, po dvou rocích jsem se doflusal, jak skončil Pablo. Oh no, on neví. Pablovi hráblo. Pablo prostě byl takovej, že mě přestal bavit. Tak jsem si udělal novou postavu a zrovna když jsem zažil za Pabla renesanci, jsem si řekl ty vole jo, bude to postava, který bude hrabat a bude mít náladu podle toho, co jí bude hrát v hlavě v media shareu za písničku. Tak Legend usoudil, že mu hráblo až moc a prostě mě popravil. Prostě macho si řekl, že mě ušetří té bolesti. A pak hráblo jemu z toho. Jako docela se divím, že celý kartel, jako kartel úplně vymřel úplně, jo. Ti všichni, co tam byli, tak jsou snad už všichni mrtví, tam zbyl snad jenom Santiago ze všech, se tam vyzabíjeli navzájem, jo a JJ ještě. Artix to přežil ku podivu, toho nikdo nechce zabít. Než bych ti chtěl něco říkat, já mám pocit, že si nezamknu přední dveře, to nevadí. Tam není co ukrást. JJ a Ramon, jo vlastně Ramon ty vole, jo. Ramon, Isaac a Heli. Heliho si vůbec nepamatuju, to mi přijde, že začínal v to, když jsem tam já končil. Isaac ten tam byl vždycky, no. Docela překvapí, že umřela Sabrinka, to jo, no. Se musím na to kouknout, proč vlastně umřela. Kde je ta Lee? To je tak doktorka. Maxík než, jo, ještě Maxík ty vole, ale ten už po mně chtěl sepsat závěr. Renesanci vystřídal humanismus, what the fuck? What the fuck? Voldyho Niko je mrtvej, už jo? Mám Voldyho zajebali, no. Kde je? Ona není zvyklá, že vyreaguju tak rychle, co? Už jsem na místě. Jsem zvědavý, jak to bude probíhat, no, když budeme mít... Jak vůbec fungujou ty čísla, hele? Teďka tam nejsou simky na těch telefonech, takže když vyloženě budu chtít... jiný telefon nebo jiný číslo, tak si budu muset koupit jiný telefon, ne? Tak jdem se podívat na tu reportáž, co udělali i borci, jak se jmenovali, jo, Morticius. Hlásí se k vám Hector Mendes, novou reportáží o malé rodinné čtvrti zvané Mirror Park. Ten telefon není item prey. Počkej, a jak to teda... Jak to teda udělám, když si budu chtít změnit číslo? To prostě nezměníš, jo? No tak to je v prdeli. Ty vole. Aha, oni přijeli takhle společně. Okej. Okay. Pestroj! Zdravíčko. Půjdu spát. Tak ti posílám příspěvek na guláš, abys nám neumřel hladem.
Z žití v Čer se stává pomalu survival hra a důchody taky velké nejsou. Jaj. Přeju dobrou noc a nezapomeň si vzít prášky na Parkinsona a Alzheimera. Já budu v pohodě. Já si dám na prostatu. Jo, a zuby vyndat. Tak brou. Děkuju, maďarský guláši. Jo, výborně, tak konečně jste mě poctila svojí návštěvou. Ano, ano. Zdravíčko. Zdravíčko, taky vás rád vidím, slečno. Tak, pojďte dovnitř. Musíte se tolika klanět? Tak, dobrý, tu smlouvu jste mi vyplnila teda, že? Tak já to jenom dám vytisknout, vyfotím si vás a pošlu vám pozvánku do toho. Jinak předtím než začneme, jo, ta situace s tou sekretářkou, přečetla jste si tam, že to číslo, který budete provozovat, tak potom, když budete chtít odejít, tak firma si ho nechá, aby měla prostě furt ten samý kontakt. Jo, určitě, pořádku. Jo? Vzhledem k tomu, jak to je s těma telefonama teďka, že bude náročný si to změnit, tak jste si jistá, že to budete chtít dělat tu práci, že fakt jako budete aktivní, že si to nerozmyslíte třeba později. Nevidím, proč bych to nerozmyslel, takže... Asi dobrá, jo. OK. Tak jo, tak jdeme na to. Dobrý. Vidíte, že jste šťastná volba. Tak. Tady mi to počkrábněte. Tak, přípisku, teda. Já se to řekl do týry. Jsem se přeřek. Dobrý, děkuji. Jeden výtisk si nechte, druhý já tady založím. Děkuji. Tak, tak já teda vás vítám, slečnoli. Děkuji. Číslo na vás mám, takže předpokládám, že teďka ho můžu všude vylepit, že to je vlastně nové číslo naší firmy. Zadám vám nějakou práci přes e-mail. Nejdůležitější je být na tom Twitteru a opakovaně tam dávat třeba reklamu a tak. Další úkoly vám vymyslím. Ano, ještě pojďte tady před zelenou stěnu, ať vás vyblejsknu. Já bych ty zvuky měl dát trochu aspoň. Tak. Dobrý, tak jo. Šlu vám pozvánku do aplikace a můžeme to rozjet. Dobře, když tak mi jenom napište, co mám vlastně psát na ten Twitter. Já vám to napíšu všechno. Jo? Dobře, díko. Teďka už asi lidi nějaký věci nebudou potřebovat. Jinak vaše náplň práce je prostě být dostupná, být na tom telefonu. Myslím, že kdo bude volat, tak hezkým hláskem je přivítat, zeptat si, jaký mají problém, co by chtěli, a pak sehnat buď to mě nebo Mauricia, aby ten problém řešili a zavolali mu zpátky. To je Mauricio. Mauricio je druhý právník v naší firmě. Dobře. OK, tak jo.
Dotaz na skleni, zase ty A6000, je to 16, já to můžu mít za 1479. A tak uvidíme, Nugete, dneska by to měl vlastně mít, já jsem piča. Já jsem arci piča, já jsem kokot, ty vole. Jsem chtěl zamčít a propadnul jsem dveřma. A co jste říkala? Že na vašeho kolegu číslo nemám. Jo, já vám ho teda dám. Tady to máte. Jo, dobře. Jo. Jo, byste vyslal pana Cezara. Je... Ano. Aha. E-mail, když tak bude v té aplikaci. To tady dělá Vojta. Tak já čau, Pavle. Prohrál jsem se. Taky děkuju, mějte se slečno. Dobře, kdybyste takové potřeboval, tak řekněte. Odkladnou. Jasně, děkuji. Vojto, děkuji za 500 korun. Ty vole, ty si prohrál sásku, tak to mě opravdu mrzí. Ty vado, to je strašný. To je blbý. To mě víc mrzí, než mě těší to, že jsem dostal 500 korun, tyjo. Kurva, mám... Jo, dobrý, nemám největší donate do Tagrela, uf. Teda, ne, jako, já bych to přál, Vojto, jsi skutečný kamarád. Zasloužil by si místo. Víš co, Nugete, přidej do rohu, vyloženě nápis Agraelu se tady Vojtík s náma je pořád. Vojto, kdy bude RP? Už tady nebude bčít, kurva. Už tady není, ty vole, to je hajzl. Nějakou pozornost bych mohl dostat. Už se podívat na tu reportáž, co udělali konečně. Tyhle, to vypadá dobře. What the fuck? Co to je? Co to je za edit? Haló? Jak to dělaj? To je v Rockstar editoru. To je náhodou dobrý, WTF, to je dobrý. To jsou skvělý záběry. Jako už teďka je to lepší jak Daily Globe. Krásný Nugete, to je ono. Jsou mezi lidmi smíšené názory. Jedné skupině lidí se toto místo nezamlouvá a zabydlela se raději jinde. Zatímco druhá je s bydlením zde nadmíru spokojená. A proto jsme se rozhodli zeptat se přímo zdejších obyvatel na jejich názor o bydlení na tomto místě a třeba i přilákat nové potenciální nájemníky do této malé. Ty vole! Pojďme na to! Dobrý den, já jsem Henký a tady v Mirkus Parku se mi bydlí moc krásně. Jsou tady super sousedé a každý den tady je úsměv na tváři každého mýho souseda. Takže... Bydlení v Mirror Parkových zájmy, action, je, dobrý. Ne, stojí to tady fakt za ovno, protože když jsem doma, tak furt mi tam chodí nějaký sousedi, který mi tam zapínají televizi, pouště mi tam nějaký, já nevím, co to je ani za písničky, nedá se to popsat, tak kdyby nějaký přistěhovalecký od někuď vůbec netuším, noční klid tady pro nikoho neexistuje, furt tady jezdí nějaký posraný zmrzlinářský auto, který hraje na celý Mirror Park. A nedá se tady ani spát. Jediný, co je tady pěkný, tak jsou ty potrání... Můžeš to vypnout tu GTA, ne? Ale na ty seré pes, protože nejsou u mě na zahradě, já tam mám hnusný zelený stromy, prostě, co vám budu povídat. No, tak je to bomba. Hej, Nugete! Díluje s chábrama na zahradě a... To prdele. Čas od času tak. Ty jde seš nějaký debilní zmrznářský auto, ale na to si zvyknete. Dále jsme se také zeptali místního pracovníka zdejšího obchůdku benzínové pumpy na to, jak se mu v této čtvrti vydělává. Dobrý den, mohl byste nám něco, pane, říct o Mirror Parku a o vašem bydlení tady? No, tak já bydlím tady kousek od téhle benzínové pumpy, samozřejmě, abych to měl jako blízko do práce, jo. A bydlí se mi tady poměrně hezky, až na občasné ruky v podobě toho zmrzlinářského auta, no. Jasné. A jak se vám tady prodává, pane? Prodává se vám tady dobře? Tak, doby jsou den ode dne samozřejmě rozdílné, někdy přijde jeden zákazník, někdy přijde 20, jo. Doby jsou ale poměrně pěkné a právě se mi to krásně. Píská mě ten telefon, asi jo. Dobrá.
Tak, a jak jste mohli vidět, tak i zde v Sámošce se pánovi daří velice dobře. Jak jste sami mohli vidět, názory na tuto čtvrť jsou opravdu smíšené. Ale mimo pár problémů v podobě zmrzlinářského vozu nebo porouchaných televizí se tu žije krásně. Pokud si zvyknete na tyto dva mínusy, dostanete krásnou, útulnou a řekl bych i rodinnou čtvrť, kterou zdobí nádherná vegetace, krásný výhled na město, jak zde můžete vidět, a snad nejvýraznější prvek, a to sice rybník, ke kterému chodí lidi chytat ryby, okoupat se nebo jen tak relaxovat. Mimo to zde máte blízko právě zmíněnou večerku společně s benzínkou, nebo dokonce dílnu, odtahovou službu, bar Gary's, restauraci Pizza Dis, obchod s oblečením a o kousíček dál, dokonce i policejní stanici či nemocnici. Takže jednoduše vše potřebné na dosah ruky. S touhle reportáží se s vámi loučí Hector Mendes z Weasel News. Hezký večer. OK, jsou hustí, berem je. Proč tam mám ptáka? Jo, hát víc. Kurva. Tak když se zapne někdo. Jedu. Hele, já odmítám furt čekat, než někdo vyřeší, tak od týdy na stream by si nepustí korunu, pokud jde o zásadní zlepšení kvality streamu, která se rovná dnes již začínajícím streamerům, ale fakt už lidi to začínají mít kolikrát rovnou foťák a ne starý Brio. Jak starý Brio? Brio není starý, what the fuck? Okamžitě podepsal, koukni do chatu Ferpe. Zmatený jak lesní čela se žerdin. Říká se tomu člověk, který to nehraje dlouhodobě, prostě ty vole, tak mám jenom půl roku zkušeností na tom RPčku. A co jako? Sakra, proč lidi jsou tady prostě v ostříjení GTA hráči, já prostě na online vůbec nemám nic, jsem dohrál kampaně, byl jsem rád, ty vole. Ale ano, Nugete, ano, ano, samozřejmě, samozřejmě, jako... Pustím tu korunu, ale proč bych pouštěl korunu, když mám možnost to mít zadarmo? Víš co? Ty pičo, ten tvit... Ty seš šuli, Nugete. Ty seš... To dělá von! To dělá von! To dělá ten Nuget! Ach jo... Takovej klid tady byl, když byl v tom datártu, ty vado, a teďka prostě... Takže to zadarmo dostáš už tak 50 let. Jo, ale tak jako, proč to jde využít znovu, ale jako chápu, no, když prostě Metla nic... Víš co, já mu napíšu teď. Já mu napíšu teď, prostě když Metla řekne ne, tak kupujem, jo? Tak co? Dopadlo to nějak? Vyřešil to s tou Alzou? 150k donal, tak on neříkal, za co to mám utratit, že jo. To je mi vůbec online, jsem tak nějak čekal jako. Dobrý den. Vždycky zapomínám obnovit prájem suplul. Tuže. Ono to zvoní, když ten člověk... Mám pocit, že jsem ji neviděl online, ty vole. Odkdy to zvoní, když ten člověk je offline? Munko. Počkej, bych chtěl zasáhnout. Tady máme šanci zasáhnout. Pojďte, potečete, budeme hrdinové. Budeme hrdinové. Uděláme zátaras.
Kurva, kudy jede. Ale zkusím obět. Au! Kurva! On pojede tudy určitě. Dobrý den. Ahoj. Nepojede. Děkuji za zlepšení nálady dnes. A podle toho, do čeho se řídíš, bude sranda XT. Řidičák, minus jeden řidičák. Do prdele, jo no, kurva, nemůžu. Do prdele, jo no. Kurva, ne, já se do toho nemůžu. Já se nemůžu do toho, protože oni by zjistili, že jsem jezdil bez řidičáků, to je větší průser. Mia ti psala, cože? Nepsala, psala. Nepsala. Nepsala mi. Netweetovala. Ty vole. Zítra je ta JFC party, budeš tam hrdin. Dítě v sobotu. Ta party je v sobotu. O co jsem přišel? Teď jsem ti volal. Teď jsem ti volal. Ukazovali jsme výzlu vilu a rozdělovali se pokoje. Kravčenko si vzal ten nahoře u toho kanclu. Já jsem si vzal ten s tím teleskopem. Ten je krásný. Má krásný výhled na tu zahradu. Halo, já jsem tady. A ano. Jo, takhle. Jsem se dovolal, hurá. Jak to, že nejseš ve hře? Co to je jako? Já teď jako nemám co dělat. Počkej, co chtěl? Jo. Máme pro tebe nový potenciální pracovníky. Budou ti psát HR. Že to s tebou myslím jen dobře, ale to ve mně prudí, řekl si, že to dáš to... Já vím, Nugeta, ale jako, já... Jsem šetřílek, okej? Okay? Koukni na moje sluchátka. Chápeš, ne? Jako, aspoň víte, že když mi dáte donate, tak já ho prostě nevyhodím za nějaký hovna. Počkej, tak zkusíme jít zpátky do výzlu a začít řešit... Jo, já jsem tě volal tomu Brinžurovi. Bude zase někde na výjezdu, ne? Já ti rozumím, ale jo, jako měl bys to investovat. Už mi psali, i ten Turek. Já bych toho Turka bral. Počkej, on ještě nemá to video, kterým se předvedla. Myslím si, že s Krexem bude taky strašná prdel. Doslova. Ten Twitter je annoying. Good night, dneska jsem se náramně pobavil. Já taky domsnet, jo. Sama je to vždycky prdel. Je fajn to vzít trošičku i mimo ten Weasel. Máme vlastní barák. Doufám, že se budeme tam potkávat častěji na tom baráku. Ve Weaselu investuješ do sebe, tomu nerozumím. Krexi, co děláš? Proč needituješ to video? Na Henkýho sereš? Já bych musel přetahovat, čete. A já prostě nevím, jestli to má cenu jako jezdit na ty patroly. Uvidím, nevím, no. Jak jsem myslel ty dva tréninky, tak... Ježiši. A dost. Rendu už, neboj, takže to uvidíme, jo, ještě půjdu spát, nice. Tak. Kdy jsi něco koupil? No dneska jsem si koupil bedničku do Diablo Immortal. Ne, kecám, dneska jsem si nic nekoupil. Včera jsem si koupil v Bile 3 housky, 20 deka šunky nejvyšší jakosti, kuřecí. Koupil jsem si tučnej tvaroh a koupil jsem si kokosový tofife a pistáciový kaštany. Jsem nevěděl, jaký nový věci tam jsou. Jestli kupr. Tak jsem to přeposlal slečně Woods a tam mi odepsala, že to je v pořádku, dává nám zelenou a že se zítra uvidíme ve 20:30. Jak jako...
Jak jako, že se s tím uvidíš ve 20:30 zítra je rande? Co to má bejt? Ty vole, no tak to... Tak to si vyřídíme. Ty patroly jsou super, ale chápu, že tě deptá to kodové označení všeho. Mně se strašně líbí bejt prostě tý patrole a prostě řvát tam na ně tím megafonem, ať zastaví, to se mi líbilo. To mě bavilo. Ale prostě to je strašně časově náročný ty tréninky, já nemám problém s tím zajít občas na tu patrolu, ale prostě vím, že v tom budu zaseklej navždycky. Jo. Rande not anymore, ty vole. Tak já zase odepíšu těch 10 lidí, se kterýma jsem to domlouval. No nic, já musím do sprchy a táhnout se, cad se nezlobí, že občas takhle držkuju, myslím to sebou dobře, good night. Ne, nezlobím, ježišmarja, nugete. Kdybych se měl zlobit za to, že někdo držkuje, tak by se zlobil přece jenom nejvíc sám na sebe. Jo, brinžur. Teda, kokot, ose. Já na něj nemám číslo. Už se to zjistil znova. Čau čau, brin... Čau čau, pane, můžu nové číslo? Vem tu číňanku na rande. Ale bude rande, je pátek. No dyť jo. Dyť jo. To říkám. To říkám, tak jako... Tak jaký 21:30 výběrový řízení? Ještě je sobota, teda v sobotu je ta GFC party. Takže nedodělá, pokud mi to napíše, tak ti koupím a dovezu na dobírku. OK. Počkej, ale já to chci na firmu. Zítra to pořešíme, dopadlo, myslíme plní. Hovno! Já budu mít od Alzáka novou kameru. On to dokázal, ten metla. Nice. No tak teďka ještě mikrofon, no. Ještě to šure, ale já si nejsem jistý, já si myslím, že můj mikrák je jako, že to nepůjde líp. Že tím šurem si moc nepomůžu. Počkej, nejedeš náhodou na Prague Champs? To je v neděli. Prague Champs je v neděli. Jak v první řadě musel být nasraný na mě, protože na ní pořád štěkám. To je dobrý, já nebudu nasraný přece na postavičku ve hře. Já jsem nasraný už sám na sebe, protože netuším, jak štěkat zpátky občas. Upadá si mi to odejde ze rande, takže to stíhá. Jo takhle, aha! 21:00 rande, 21:30 pohovor, už tomu rozumím. Že jsem se neponaučil z toho, jak to šlo doteď. Očkej. Takže tohle už... To jsem si opsal. Legetovi jsem chtěl zavolat. Leget mi dluží prachy za tu smlouvu. Ne. Uchcenej telefon. Já nevím, jestli je... Games online. Jasně, že je. Halo, halo. No, halo. Tady, dobrý den, pane Leget, tady Noah z Basiven, advokát pana Levi Morgana. V pohodě, mám pocit, že jsem právě urval uši, ale už mu to dál. Jo, ony ty telefony dneska trošičku blbnou. Já vím,
já vím, to není třeba jako ani argumentovat. V pohodě, pokračujte. Ano, takže já vám volám ohledně té smlouvy, co jsem vyplňoval pro pana Leváje ohledně té kampaně. A bylo mi řečeno, že se s váma mám dohodnout na oplatku za zhotovení tady této smlouvy. Posledně na vězemě chcete snad peníze? No peníze úplně nechci, já chci hlavně dostat za provedenou práci patřičnou odměnu, pane senátore. Tak vás klidně pozvu jako na večeři, jestli chcete odměnu. Vanilu, to je úplně uprdele. O peníze nechcete, to nevím, vanila, večeře. Peníze. No samozřejmě tu odměnu bych nejradši ve formě peněz. Před chvíli jste říkal, že nechcete, tak já nevím. Takový nerozhodnej. Kolik chcete? No, 20 tisíc. Prostě malá částka, ale to se jako docela upísk senou. No tak je to jenom malá část toho, o co v té smlouvě půjde. No, je taková provize. Proč by na tom právě měl tolik vydělat? Takže s Basiverem? Starte mě, to zprvám. Bylo výrážkou, že po mě budete chtít 20 tisíc a opravdu tolik nedostanete. I nevím, dobře. Jako, kde je psaný to, že já vám platím za smlouvu. No, pan Leváj mě poslal za váma. Já vás pošlu klidně za Cezarem. Zvídá taky dobrý kolečko. No, pan Cezar je... Jak si můj spolupracovník, takže to bych si sral do vlastního hnízda, pane Leget. Taková dobrá zábava, v takovém případě. Vím, ale se na něčem, ale teďka absolutně nevím. Takže jako, hejte, zbasované vám to řeknu takhle, já jsem teďka strašně podrážděnej. Po mě bude letít ještě teďka prachy, protože tam jsem garantem, že mě zastranější ještě nedožijete. Spíš vám Jo, dobře. Ano, za váma až nebudete tak podrážděný. Přesně tak. Zítra vám zavolám, domluvíme to tak, aby jsme byli všichni spokojení. Jo? Jo, to zní skvěle, pane Leget. Super, tak jo, zatím. Jo, mějte se, Čurák, vole. Okej, jsme to skončili. Tak to bychom... Mě teda zavolá... Já jsem se ho nezeptal na ten formát, musím zítra. Teď je do rande pořadu. To Tunaka jsem se furt nezeptal, jestli bude v té reality show. A ten Bruce Bane se mi Kurva, do prdele. Ten Bruce Bane se mi nevozval. Ten měl hodně dobrý video, tyjo, to bych nechtěl, aby to špatně dopadlo. Ty jsi nakoukal na tu reportáž. Jo, je skvělá, Jesse. Moc se mi to líbilo, překvapili jste mě. Cítím, že vám to trvalo tak dlouho se stříhat, ale... Ty postkódy, to bylo... To jste nemuseli, takhle. Okej. Takže ten to nebere. Nové fyzické studio, to mi neposlal předpoklady. Updateovat vízu smlouvu, to je taky offstream. Tohle jsem dořešil. Kampaň demokratická strana. Ježíš, to jsem měl domluvit s Kravčenkem. Kurva, fix. Už tam začíná být moc zase. Zaúkolovat všechny průzkumy veřejného mínění. Weasel Erotic. Sky to má. Weasel Erotic 100k za video, chtějí to i s Daily Globem. Kurva, co dělám? Prdela. Musím se překopírat do toho Discordu, jestli tohle ztratím, tak mě z toho
klepne Pepka. Tady mám nějakou konkurenci, Krexi vůbec. Nebo jak to myslíš? Ty jsi jediný člověk na celém serveru, co si to nechá prostě... co se nechá s radostí pomrdat. Bylo kvůli mojí lenosti a to, že když už jsem se do toho chtěl dostat, tak mi do toho vlezlo něco jiného, jinak se pořád učím, takže vím, že tam byly chyby, ale tak děkuji. Ne, bylo to skvělý, tyjo, bylo to skvělý. Jako po Levájově asi nejlepší edit, co jsem zatím viděl. Tady od těch RPčkařů. A? Počkat. Business. Extrémista, jo, to už se vůbec nepoužívá, dneska je to fašista nebo nacista zase. Čekejte lidi, jo, biznis na telefonu doslova. Že? Jo, tak to není moc dobrý tohle, do prdele. Já tady mám trošičku incident, moment. No ty vole. Já si radši zaplatím boost. To je sakra za song, to je po panovi Okamurovi. Velitelovi SPD, 11 minut. OK, Google set a timer for 10 minutes. Tak. OK. No nic no lidi, tak jako máme teďka volno. Takže já půjdu vrátit na stanici asi věci. A dneska to ukončím asi normálně. Naběhl už další týden pro GSF? Ne. Ježišmarja, to budu se taky vyřešit do prdele. Ten Raiden, vole, zůstal na vile. Bude muset koupit víc vozů, tyjo. Alebo si budu muset koupit svůj osobní vůz, protože... Bo každý bude muset být nějaký svůj vlastní. Tomio Vindej, lol. Já si myslím, že se to s Vízlem rozjede teďka. Doteď jsme měli takovou nevraživost vůči přidávání víc lidí, ale teďka jak tam přibydou lidi další, tak se konečně na tom začne pořádně makovat, pracovat. A hezky se to rozdělí mezi jednotlivce, jedni budou to zjišťovat, nebo prostě každý tým bude dělat jednu reportáž. A pak se to nahází do televizních novin a mohlo by být prostě každý týden nějaký. To by bylo fajn. A hlavně ty reality shows bych rozjel. To podle mě v tom je největší potenciál. Aha. Nebo vlastně já si můžu postavit na recepci. Koupit ještě 4 neony a udělat Grand Prix Neon. Grand Prix. No, anebo... Koupit jednoho toho. Jak se jmenuje? Cyklona. Cyklona XE. To bych si nechal líbit, no. Ty vole. Dobrý den, pane Zbafsidven. Ajaj. Jakmile budete vědět něco více o odvedení Vízlu, jak jste říkal, že musíte podřešit momentálně pátek a sobotu, nejspíš nebudu ve městě a na e-mail budu fungovat, případně nějaká schůze přes pana Vu, jinak přeju pěkný zbytek večera Song. Děkuji za info, pane Song. To je ten od toho porna. No, u toho jsem zvědavej, čověče, u toho jsem fakt zvědavej. Jak to bude. Ona je to prdel, je to trošičku riskantní dávat, tady se to vždycky zasekne. Jak musím natáčet to porno před 22.00, mama i sousedně seřvali, že těma zvukama budí. Ty vole, já bych na jejich místě bych byl rád, že jsem to zaspal teda, no.
Částečně aspoň. On je podpisal do stok, jo? Jo, jo, musíš hnedka na začátku streamu, každý den se to obnovuje. Jo. Jde jenom za parku. Třeba tady. Prostě má jukebox. Nevíš, co se stalo s tím Legiho Číňanem? Hele, mně přišlo, že bavilo víc Legiho logovat toho vidláka. A moment, co dostal CKčko na tom ostrově, tak jsem od něj neslyšel, no. Ale je to možný, že prostě teďka má akorát noční. Těžko říct. Do prdele, ty fakt nemáš zábrany. Ty vole, líbí se mi, jak si tam použil to slovíčko do prdele. Dobrý, takže budu tady na recepci a doslova úplně k ničemu. Dobrý den. Zdravím. Baterka. Tu jsem si kupoval. Já jdu na recepci, ať mě tam viděj. Solo patrol, let's go. Ne, já mám vyloženě dělat tohle. Tak aby neřekli, že jsem ty vole... zůstal v tom sboru, jenom abych dostal zpátky řidičák bez pokuty a vysral se na to. Já mám 100% na mobilu, to se mi snad ještě nestalo nikdy. Nejlepší, když zařveš ze zosti, ale jsi spokojen, že si jdeš napít a uklínit se a rodič na té čumí, že ve to se to řveš. Ty vole, já to nechápu. Jak je možný, že rodiče pořád nebyli gameři? Tak dělal jsem do služby, to bych mohl. Já jsem zjistil, že když jsi ve službě u policajtů, co je tohle? Klíčky vozidla, aha. Já jsem zjistil, že když jsi ve službě u policajtů, tak dostáváš vejplatu normálně. Čiže dělá si prdel. Je to možný? Musím vlíst někam do auta, aby to... Měl by si se nahlásit do služby. Green 6, 10, 8. Recepce, stanice LSSD. Teď nevím, ty vole, jsem tak nějak zkombinoval zahájení patroly a vstup do služby. Ty vole, u mě tohle berou automaticky, už je sere, když stávají do práce a tady někomu kouřím péro přes celý byt. Ty vole, to jsou hodně chápaví rodiče. Velmeno po pane Winston Blake Grant. Ahoj, či nějak to jde, nějaké novinky? Ty vole! Čau. Čau, chtěl bych nechat akorát podepsat to povýšení a možná si tě vyfotit do systému. Jinak dobrý, už jsem se nějak probojoval tou horou práce, co jsem měl. Tak.